Kam to zas vypadá, co? Klidně! A nemusíš se vracet! Já se nevrátím. Já husa! Co chlapu za mnou lezlo? Boráček, Ehrenberger, Fantikelně, Řeznický Kůvalec. A to jsem byla pana. A? Kam jsem dala oči? Mě úplně buší srdce. A jo, to máme. Až mi na svědomí. Špendlíš mi. To jsou lidi, co? A to máme na denním pořádku. To u vás v Činčáku nemáte takový lidi, že ne? To ne. Proč se tak hádají? Poněvadž on nikam nemůže. Kapoune! A kam jako? Právě že nikam. Pojď mi pomoct, vylejeme to. Ten bude zase v černým, uvidíte, že jo. Tak co? Už jste zase přichystanej, pane Plíha. Slyšel jste to? Mně úplně buší srdce. Kam jde? Je připravený do rakve. Každou chvíli mě to musí klepnout, paní Žejková. To jinak není možný. Či vás to baví pořád se takhle štěkat? Baví? Myslíte, že mě to baví? Jí se zeptejte, jestli jí to baví. Takhle člověka moří k smrti. Když mu nadává, tak se Plíha vždycky takhle oblíkne a oholí. Prej, aby s ním neměla do rakve práci. Tady máš, kdyby ses náhodou chtěl oběsit! No, vidíte? Je, nazdárek, Plíha. Je, podívejme, kdo pak nám to přišel. A je, hele. Tam je zase zlé. To si piš. Myslel jsem, že sem ani nedojdu. Tak si dej prcka na poslední cestu, Cyrile. Budu muset. Mě úplně buší srdce. Já myslím, že to bude má smrt. Darmo jde! Zná si svých pět čvestek, Adi! To svět neviděl tohleto! Dobrý den. Nazdar, chlapče. Jdi ho navštívit. Jen vo vlásek unikl smrti. Vo vlásek. A já to čekám každou chvíli. Kdybyste mě chtěl zabít, už bych byl mrtvý. Co ode mne chcete?